objevováním Říma můžete strávit klidně celý zbytek života. Na každém kroku na vás čekají staleté ruiny, paláce, fontány, ale je ještě jedna cesta, jak zažít Řím. Najít kousek zeleně v tak chaotickém městě, jako je Řím, je mnohem snazší, než si myslíte. Do nejrozsáhlejšího parku v samém srdci města, který se nachází poblíž španělských schodů a náměstí Piazza del Popolo, vede hned několik vchodů. Trávit čas v přeplněném Římě může být někdy hodně náročné. A tak neváhejte a udělejte si přestávku třeba právě tady, v parku Villa Borghese. Můžete se jen tak projít, anebo si sednout na některou z mnoha laviček. Věděli jste, že slovo villa v italštině označuje nejenom vilu, ale také park? Tato zvláštnost souvisí s historií budování šlechtických sídel, vil, které byly původně obklopeny soukromými zahradami. Když se zahrady otevřely pro veřejnost a staly se z nich parky, slovo villa si už jednoduše zachovali. A když už jsme u toho relaxu, tak mám pro vás ještě jeden tip tady v parku Villa Borghese. Můžete si půjčit lodičku a zaveslovat si na jezeře. Ale milé ženy, pokud budete mít muže, nechte veslovat jeho. Asklépiův chrám byl postaven v 18. století a je reprodukcí stejnojmenného zničeného starověkého chrámu na Tiberském ostrově. Ten je u Zátýbeří, kam se za chvíli vydáme za nočním životem. V parku se nachází i další umělecké skvosty. Galerie Borghese s mistrovskými díly Tiziana nebo Caravaggia nebo Rafaelův dům. A jsme ve Via Vento. Byla postavena v 80. letech 19. století během realitního boomu po připojení města k novému italskému království. Její bary, hotely, kavárny a restaurace navštívilo mnoho hollywoodských hvězd a známých osobností. Via Vento však nejvíce proslavil film La Dolce Vita od Federica Felliniho. Den můžete strávit v parku a večer zas v oblíbeném Trastevere neboli Zátýbeří u aperitivu nebo jídla. Fronty do dobrých restaurací jsou zde naprosto běžné, ale rozhodně to stojí za to. Když se budete toulat ulicemi a spletitými uličkami Trastevere, budete si připadat jako ve filmu odehrávajícím se před 2, 3 nebo možná více stoletími. Tato téměř nedotčená čtvrť si uchovala své jedinečné autentické kouzlo a Římané ji považují za strážce minulých tradic. Vidět všechny památky, muzea, kostely. Je sice fajn, ale znáte krásný pojem dolce far niente? To je hezký italský název pro sladké nic nedělání. A já si myslím, že přesně to je někdy potřeba si užít. Zkrátka nedělat někdy nic. A já vám přeju hodně dolce far niente. Těším se na vás příště.